hezky na kraj stolu. Já poprosím Kubu, aby se otočil už, aby na to neviděl. Úkolem je naučit se fixovat v paměti 15 stálých pojmů, diktovaných s náhodně přidělenými pořadovými čísly od 1 do 15. Soutěžící pak musí pojmy reprodukovat podle pořadových čísel vzestupně od 1 do 15. Reprodukci musí dokončit do 80 vteřin a může se dopustit 2 chyb, pokud je opraví. Teďka pomalým hlasem, pomaličku, budete číst vždycky číslo a k němu, co k němu patří, jaký pojem k němu patří. 2, otěž. 1, sedlo. 6, čabraka. Číslo 1 je sedlo. Správně. Číslo 2 je otěž. Číslo 3 je trap. 4 je chomout. 5 je hříva. Číslo 6 je čabraka. Číslo 7 je drezura. Číslo 8 je bič. Číslo 9 jsou žíně. Číslo 10 by měla být podkova. 11 je udidlo. Číslo 12 je třmen. Teď jsme u čísla 13. Číslo 13 je parkour. Číslo 14 podpěnka. 15 jsou spinky. Je to pravda? Ano, jo, výborně. Tak Honzo, pojďte sem ke mně takhle. Já si myslím, že skutečně teď to je úkol, kterému se dá říkat koňská paměť. No to jo, to a abyste s těma ženskýma v té rodině teda vydrželi, protože oni mají ty koníky a koně, tak vy budete mít teďka tu doménu koňskou paměť. Jo. A budete to za týden muset zvládnout. Zvládnete to? No to se uvidí. Jo? No tak to jo. Takže já vás všechny opustím, vemu si sebou Kubu, mějte se krásně, za týden se těším ve studiu na shledanou a hlavně ženský, pomáhat mu, pomáhat s koňskou pamětí. Mějte se krásně, na shledanou. Štěstí. To bude bomba.